Takže ahoj, já vás vítám u dnešního videa a tentokrát bude za první měsíc s miminkem, s malou Eliškou. Čím začnu? Asi tím, že budu se tady trošku pohupovat, protože nemá úplně dobrou náladu. Takže jsem si takhle navázala do šátku a snažím se jí jakoby uhoupat. A začala jsem zjišťovat, že to nebude úplně taková sranda, jako jsem si myslela. Celý den vždycky probíhá docela většinou v pohodě, malá hodně často ještě spinká. Ale horší to je na večer, kdy třeba se chystáme spát a ona se jí nechce a ona začne křičet a křičí a křičí a já absolutně netuším, co jí je. Tady mám vedle sebe přebalovací pult. Úplně spodním šuplíku mám dudlíky, který jsem pořizovala ještě v době, kdy jsem si myslela, že budu nechávat dudat. A samozřejmě, jak jsem vám říkala v minulých videích, tak já nechci, aby měla dudlík. No, ale kdyby si ten dudlík nemusel poprvé převařit, než se to tomu miminku dá, tak si myslím, že jde o to, že v tu chvíli, kdy ona nebreče, ona fakt křičí, prostě je úplně rudá, je nakrmená, přebalená, myslím si, že prdy to nejsou, protože pravidelně cvičíme a dostává kapičky, pijeme čaj v obě dvě, takže prostě, nevím, teplo si myslím, že jí není, zima jí taky není, takže já fakt kolikrát nevím úplně, co jí je. A je to docela potom už náročný na psychiku. Ale nicméně zatím jsem vydržela, zatím jsem jí ten dudlík nedala a ani prostě nechci. A přemýšlím, že je věnuju mojí kamarádce, která jakoby to vzdala tohleto a dudlík začala používat, takže jí to asi odveze. Jinak co se týče tohohle týdne, tak jsme byli v úterý zase v A centru na masážích. Pravidelně skoro každý den masírujem. Malý se to moc líbí, když teda vychytám takovou tu její náladu. No a potom jsme byli, jo, jinak já nevím, jestli jsem to říkala v minulém videu. Ten minulý týden jsme byli na vyšetření kyčlí a malá dostala frejkovou peřinku, že ty kyčle má nějaký, jako ne špatný vyloženě, ale že to je takový na hraně, že ji prostě dostala. No nicméně dávám ji teda na noc a jinak furt jakoby nosím v šátku, nebo když ji teda v tom šátku nemám, tak ji dávám tu peřinku. Nicméně tohle nám je obou pohodnější, ona se docela dost steká, když to má, takže o to víc mě to nutí nosit. No a teďko v pátek jsme byli na vyšetření sluchu, protože v rakovníku to nedělají, takže jsme byli dodatečně na vyšetření sluchu, kdy jí vlastně zavedli takovou, jak kdyby hadičku do ucha, to jí tam jí to pouštěl nějaký zvuky a na základě toho se vyhodnotí, jakoby, jestli tam nemá nějakou sluchovou vadu, což nám samozřejmě vyšlo negativní, takže jinak malička teda oslavila první měsíc, 22. ledna. A jinak nám dělá hroznou radost, už se i poprvé usmála, bylo to takový, jakože jsem jí držela v náruči, ona fakt se na mě zadívala, usmála se, ale bylo to zatím jenom jednou, už mi to pak jako nezopakovala. Nicméně je to úplně strašně super, jinak malá je, krom toho, že občas má takovýhle ty záchvaty, kdy úplně nevím, jakoby, co jí je, tak je strašně hodná a jasně. Další takovou novinkou u mě je to, že ten kočárek jsem vám ukazovala, takový ten bílohnědej, jako je super všechno, ale já jsem zjistila, že absolutně nevyhovuje mým požadavkům a mýmu životnímu stylu. Protože já jsem si ten šátek pořizovala, říkám, jo, dobrý, tak jako doplňkový ke kočáru, že občas, jako když budu mít náladu, tak si vezmu šátek a budu nosit. A ono je to přesně naopak. Já jsem kočár vytáhla zhruba tak jestli 4x, 5x za tu dobu, co Elišku máme. A furt nosím šátku. A je to z jednoduchého důvodu, protože s tím šátkem je to naprosto pohodlný, co se týče nějaký, jakoby,
nějakého přesunování a hodně chodím pěšky, protože se snažím, jak se snažím dostat do formy, tak hodně chodím pěšky. A s tím kočárem to není úplně jednoduchý. Třeba taková jako blbost, jo. Byli jsme v obchoďáku v Letňanech, asi před 3 týdny, před 14 dněma. A tam vlastně jsem zjistila, že s kočárama se nedá po eskalátor, takže jsme museli obcházet půlku obchodního centra, aby jsme došli k výtahu a aby jsme si jeli o patro níž. Takže prostě blázinec. A já jsem za ten šátek úplně neskutečně ráda a prostě. Co se týče toho šátku, tak já jsem vlastně hnedka od narození používala tady ten, je to takovej elastický, vlastně první jsem si pořídila tenhle, ale pak jsem si ještě než se Eliška narodila, pořídila tady ten elastický, protože vlastně s vázáním jsem neměla vůbec žádné zkušenosti a vlastně výhodou tady toho je, že on je takový podajnější a je to s ním jakoby jednodušší to vázání. Musím fakt uznat, že tady s tím bavlněným, který je fakt pevný, je to jakoby navázání toho miminka o něco těžší. Takže jsem si pořídila tenhle, ale nevýhodou jeho je to, že je zhruba tak do 7 kg miminka. Eliška má, tuším, něco okolo 5 kg teďkon. A už cítím, jakoby, když jdu, takže se mi ten šátek začíná trošičku prověšovat a věřím tomu, že už ho moc dlouho mít nebudeme. Takže já na doma už jsem začala vázat tady ten bavlněný a je to s tím úplně. Jinak ten kočárek, jak budu prodávat, už mám na něj kupce, za což jsem úplně strašně ráda. Asi během 2 hodin jsme se domluvili s paní, že mi pošle zálohu a já vlastně, až mi přijde ten nový kočár, tak ona si pro ně přijede. No a vybrala jsem si na internetu kočárek Thule Urban Glide 2. A je to z toho důvodu, že já hrozně ráda jezdím na inline bruslích, ale vůbec bych si nelejzla jakoby nejet se sportovním kočárem, který nemá tu ruční brzdu, protože jako já sama si zabrzdím, ale teď jakoby když jezdím na tom okruhu, tak běhají tam psi, děti prostě a když mi tam, už se mi několikrát stalo, že mi tam běhlo dítě a já jsem měla co dělat, abych se ubrzdila a teď ještě s tím kočárem, tak úplně nevím. Takže je to hlavně kvůli tomu, že to má tu brzdu a hlavně to sportovní kočár, který prostě je do terénu a všechno, takže rozhodně bude víc splňovat ty moje jakoby, požadavky, než tady ten kočár, který je sice úplně designovka, je fakt nádherný, ale prostě pro mě je. Jinak co se týče kojení, to nám jde úplně naprosto skvěle. Já se cítím moc dobře, už teďko hnedka po 6 nedělí chci začít cvičit. Teďko jsem to zatím jako vyřešila nějakýma procházkama a tak, ale už chci normálně začít chodit do fitka. No a takhle se my máme. Takhle, to je prostě ten šátek je úplně boží, jako. To dítě prostě spí a to byla nevrlá před chvíli a prostě navážu do šátku a je to prostě úplně pecka. Takže já vám děkuju, že jste se dívali na tohleto video a příště už to bude poslední díl Těhulky Live, protože mi končí 6 nedělí, takže se budeme příště loučit, když se mi po vás stýskat. Děkuji, že jste se dívali a za týden ahoj!